Karel Řehka je náčelník generálního štábu České republiky. Kromě rozsáhlých vojenských zkušeností má za sebou i vedení Národního ústavu pro kybernetickou bezpečnost a kombinuje proto odbornost vojenských i kybernetických a informačních bitev. Zajímalo mě, kde jsou ohniska světového ohrožení, jakou máme pozici i naději v případě většího vojenského konfliktu, jak komunikuje naše armáda s politickým vedením země, i to, kde je hranice mezi válečným štváčem a vojákem, který jednoduše plní svoji práci a povinnosti. Tento houseboat Petra Horkého jsme natočili na pódiu Fora Melting Pot, které je doprovodným programem festivalu Colors of Ostrava. Užijte si ho. Tak já mám pocit, že už to začalo. Že? Už to začalo. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Já se prosím jmenuji Petr Horký a mám... Myslím, že jsem nejstarší youtuber v České republice, mám youtubeový kanál, který se jmenuje Houseboat Petra Horkého a na něj si zvu různé hosty. A nesmírně si vážím toho, že půlloňské zkušenosti, které se mnou a s mým pořadem učinila produkce slovutného festivalu Colors of Ostrava, tak se rozhodli, že tu chybu udělají znovu a naopak to ještě tu spolupráci rozšíří. Takže dneškem se to nějak jako pumpuje a začínáme rovnou jako od podlahy docela razantně. Já vám to řeknu takhle. Já mám mezi vojáky z různých zemí celou řadu přátel a kamarádů, kterých si nesmírně vážím. Mám takhle 5 kamarádů mezi speciálními silami britských jednotek, protože jsem se s nimi seznámil, když jsme společně přecházeli na lyžích Grónsko a jsou to naprosto skvělí chlapi. Mám pár kamarádů z americké armády, kteří byli těžce zraněni během jejich bojů a místo toho, aby to zabalili, tak založili takovou jako skupinu, která lozí na nejvyšší hory světa, na póly. Je to strašný úlet, protože to jsou borci, kteří nemají ruku, nemají nohu a visí někde v nějaké šílené stěně jako na laně a teďka se nemůžou tím pahýlem chytit a tak se tomu zechtají a jako mají úplně jako neuvěřitelně úžasný přístup k životu. A pak mám taky řadu kamarádů mezi českými vojáky. A teď se mě stalo, že jeden z těch kamarádů, kterýho mám rád a kterýho si vážím a známe se, já nevím, řekněme 10 let, tak se stal náčelníkem generálního štábu armády České republiky. A je celkem jako jasné, že za ty roky, co se známe, tak jsme se bavili o lidasčem, ale jako nejsme nás jako bratři nebo tak jako nějakou hlubocí přátelé, abyste pod tím neměli nějakou divokou představu, ale známe se jako neformálně. A teď několik let jsme spolu nehovořili a já jsem si říkal, tak teďka přijde ten veliký generál major, tak vlastně uvidíme, jak se spolu budeme bavit a tak to uvidíme všichni společně. My jsme se samozřejmě už v zázemí viděli a můžeme tím pádem odstartovat tu první letošní houseboatovou debatu na Melting Potu na Colors of Ostrava. A dámy a pánové, já s velikou radostí a s velikou hrdostí zvu na pódium náčelníka generálního štábu armády České republiky Karla Řehku. Jestli mě slyší. Slyší. Ahoj, Karle. Můžete posadit vám, jo? Já ti tady podám mikrofon. Dobrý den. Já tady mám na tebe udělanou přípravu, jakou už si pomalu na nikoho nedělám, protože vlastně pro mě to je docela jako napínavý setkání, tak jsem se zvědav, kam to dovedeme a co z toho se všechno stane. Trochu mimo formát, já se musím zeptat, není to tak, že teď je náčelník generálního štábu jedné z armád na to docela snadným cílem? No, tak snadným ne asi, ale cílem jo, no. Jo. Může se říct, jestli mezi nimi je nějaká ochranka? No, mám tady nějaké ochranné opatření. Mezi těmi potenciálními atentátníky, kteří tady sedí, jsou teda i někteří lidi, kteří by se to pokusili zachránit. Tady jsou všichni v pohodě, to je festiák, ne? Prosím vás... Jestli tu jste někdo pracovně a pronesli jste nějakou zbraň,
buďte tak hodní, ať si to navzájem nekomplikujeme, nemohli byste se přihlásit? On by za váma přešel ten personál, spolu byste se poprali, proběhlo by takový to, co potřebujete a měli bychom klid. Tak já vedu, že už si to již tak mezi sebou řeknu. Prosím tě, Karle, v současné době mám pocit, že na světě je několik míst, která jsou opravdu jako válečnými ohnisky, která nějakým způsobem pohybují celým světem a děním na celé planetě. Oprav mě, jestli mi tam něco chybí, nebo jestli je k tomu něco třeba dodat. Samozřejmě Putinová válka na Ukrajině, invaze na Ukrajinu. Je to konflikt s globálním přesahem, je to tak? No je, určitě. Gaza, Izrael, Palestina, Blízký východ. Jasně, to má taky samozřejmě dopad do více jako části světa. Sahel, jižní část v Africe pod Saharou. Sahel je určitě problém a Sahel je podle mě nedoceňovaný problém. A já to přirovnávám k takovému papiňáku, který se prostě tlakuje a jednou nám bouchne jako do obličeje, jestli se s tím něco nebude dělat. Já tam trošku mám obavy, že Putin velmi dobře ví, i kolik evropských zemích je úplně jako existenčně závislých na surovinách a dodávkách a spolupráci se zeměmi Sahelu a proto tam velmi jako ve stínu posiluje svoje pozice. No je to tak, on tam jako šíří se poměrně dost ruský vliv, ale není to až tak jako díky tomu, že oni by byli takový jako takový borci, ale spíš, že na straně zejména Evropy ta naše politika, to, co děláme v tom Sahelu, je, řekl bych, dost impotentní, takže jim vlastně jako částečně otvíráme dveře občas. Já jsem měl pocit, když se právě jako armády západu stahovaly z toho afrického pásu, že to je hrubá chyba. Tento pocit tedy mi nebudeš vyvracet. No já, jo, nebudu. No. Zbývá nám ještě nějaká část světa, kam bychom měli upřít svůj pohled, jestli chceme zhruba tušit, co se s tou planetou z hlediska válečného děje? Určitě Indo-Pacifik. Jako, že by Čína skutečně mohla být doopravdy prostě válečnou hrozbou? Tak Čína, my Čínu vlastně jako aliance, který jsme součástí a kde vlastně naše obrana je založena na kolektivní obraně aliance, tak definuje jako takový dvě hlavní hrozby a Ruskou federaci a mezinárodní teroristické skupiny a na to se vlastně dělají ty plány. A Čínu definuje vlastně jako systémového rivala, to znamená, neříká tomu přímo hrozba, protože tam není nějaká jako shoda na tom. Nicméně třeba ten summit, který proběhl minulý týden ve Washingtonu, tak se Číně věnoval poměrně intenzivně a dost jako tvrdě a explicitně tam Čínu jmenoval jako problém, který zejména ve vztahu jako k Rusku a podpoře Ruska ve válce na Ukrajině. Ale ta Čína samozřejmě není pro nás asi jako Českou republiku, se nedá vnímat jako přímá vojenská hrozba, ale je tam problém v oblasti třeba technologií, v oblasti kyberprostoru a samozřejmě to, co se jako děje s Ruskem a tady v Evropě, se nedá oddělit jako od toho Indo-Pacifiku a naopak, jo? Protože třeba ty partnerské země, které teď byly taky přizvané na summit, a ty alianční hlavní, to znamená Japonsko, Jižní Korea, Nový Zéland a Austrálie, tak oni jako velmi, velmi bedlivě sledují, co se děje třeba na Ukrajině a co se děje s Ruskem. A třeba i tady, když mám možnost se bavit s některými diplomatama, tak tady z toho regionu, tak je to velmi zajímá. Zajímá je naše hodnocení, jak to vidíme, protože oni si uvědomují, že to, co se teďka odehrává na Ukrajině a jak ten konflikt se bude vyvíjet, tak bude do značné míry formovat, jako co se může dít u nich pak s Čínou v Indo-Pacifiku. Děje se i to, že vlastně u všechny země světa se koukají velmi bedlivě na to, jak kdo vede válku, kdo koho jak podporuje, protože to prozrazuje, jaké má zásoby, jaké má znalosti, jaké má technologie. Vlastně každou dodávkou a každou formou spolupráce se nějakým způsobem odkrývá portfolio silových prostředků, kterými disponuje každý, kdo do té interakce vstoupí. Je to tak? Je taky, ale navíc vlastně tady se odehrává ještě taková hra, kdy vlastně my máme nějak nastavený pravidla jako chování vlastně v mezinárodních stazích, že jo? Který do značné míry ten systém, který teďka je, tak ty základy byly položeny po druhé světové válce. A jsou státy, kterým tohle to jako nevyhovuje a který to chcou změnit. A vedle toho Ruska je to třeba i ta Čína, že jo? To znamená i to, co se děje, jak se skládají různé koalice dohromady, to, co se děje třeba s BRICSem teďka a s rozšiřováním BRICSu, tak některé státy mají v snahu vytvořit jakoby protiváhu tomu jakoby západnímu systému a já jsem přesvědčený o tom, že to pro nás třeba není výhodný, protože my chceme v podstatě zachovat ten systém, který je
A vlastně to proto je důležitá i ta Ukrajina, jo? Protože mimo jiné ta Ukrajina v podstatě to, jak ta Ukrajina se vyvíjí a jak dopadne a jak se budou chovat ty mocnosti, co tomu Rusku projde nebo neprojde, tak to do značné míry určí vlastně pravidla chování v těch mezinárodních vztazích do budoucna. Že jo? To, jak funguje svět, který je založený na nějakých pravidlech dneska, tak to není tak, že si někdo sedne a napíše to. Že jo? To se formuje tím vlastně těma událostma. Jo? Takže tak jako prostě, já nevím, 30-letá válka, Vestfálský mír, že jo, sformovalo nějaký pravidla, potom, já nevím, Vídeňský kongres po napoleonských válkách, Versalský systém, že jo, po první světové válce, po druhé světové válce máme nějaký systém, tak teďka podle mě je tento zlomový období, kdy se vlastně píšeme pravidla jako světa, v kterém budeme žít, jo. A proto je taky jako důležitá ta Ukrajina. To není jenom jako o tom, že jim potřebujeme pomoct, protože je to morálně správně, to je pravda, jo, ale do značné míry vlastně my tím, jak se teďka budeme chovat, my jako svět, tak vlastně tak formujeme, tak to bude, to udává, jako v jakém světě budeme žít my a naše děti. Jestli bude normální, že se prostě v mezinárodních vztazích používá násilí legitimně, jestli budou sféry vlivu, jestli prostě silnější si může protlačit, co chce. A tady to všechno vlastně se teďka jako odehrává. Že jo? A to, jak to dopadne, do značné míry sformuje ty pravidla. Já jsem slyšel interpretaci, že Putina k jeho otevřeným válečným aktivitám mohlo velmi povzbudit stahování západních vojsk z Afghánistánu, stahování vojsk z Iráku. A že když prostě viděl ty záběry, mnohdy i třeba na pohled velmi nekoordinovaných prostě jako manévrů, takže si musel říct, ten západ už je fakt v rozpadu, není schopen se na ničem dohodnout, nefunguje. A v té jeho silové optice, jak on aspoň, jak to prezentuje, vnímá svět, prostě ty osy těch silných hráčů, kteří ovládají všechny ostatní, to pro ně musela být jasná zpráva, že už nemá soupeře. Je na tom něco? Já nevím, jestli to je úplně jako takhle. Jistý je, že myslím si, že on jako, že ho zaskočila ta jednota vlastně, která se vytvořila. A on v podstatě, když se, myslím si, že on dosáhl jako přesnýho opaku, než chtěl a než čekal, jo. Protože překvapivě obrovská jednota v Alianci, tam to až tak překvapí není, ale i v rámci Evropské unie vlastně. A navíc, jako kdo by řekl, že prostě Švédsko a Finsko vstoupí do NATO, jo, jako neutrální země s obrovskou tradicí jako neutrality, a okamžitě otočili země jako některý, který v podstatě jako Švédsko třeba vyvážit jako zbraně do zemí, kde probíhá válečný konflikt, jo, jako nemyslitelná věc pár let zpátky. A tohle všechno se změnilo. A zdvojnásobila se téměř hranice aliance jako s Ruskem v podstatě, a přibyli tam velmi silní hráči. Získali jsme totální dominanci vlastně v Baltském moři a prostě a další věci, které jako jsou v neprospěch toho Ruska, že jo. Takže já si myslím, že ho to určitě zaskočilo a že prostě nečekal tuhle tu jednotu a myslel si, že nás zase tak nějak rozklíží, rozloží, že se všichni zblázní z toho, že tady máme levné energie, že jo, a chceme je mít dál, že se budeme bát, že tady umrzneme zimně a tak a prostě a v tomhle si myslím, že ten Západ jako předvěd jako výborný výkon. Mě v uvozovkách baví, že Gorbačov, on to sám ještě před smrtí několikrát zopakoval a připomínal, on vůbec nechtěl pád východního bloku ani náhodou, on to chtěl reformovat, sjednotit, upevnit a pokračovat. A pod rukama se to rozpadlo a my ho tady oslavujeme jako toho, který nám dal svobodu. A tak jako ve velmi jako tragikomickém kontextu se takhle dá koukat v tuto chvíli i na Putina. Jestli člověk fakt říká, aspoň doteď, uvidíme, on je trpělivý chlapec a uvidíme, kam bude situace pokračovat, ale že jemu se taky povedl úplně pravý opak. On chce budovat ruské impérium, alespoň podle své retoriky, kterou vyplňuje postupnými kroky, takže to nevypadá jako mluvení do větru. A místo toho opravdu jako Evropa nebyla schopná se tak dohodnout roky, jako se dohodla za poslední dva roky, na to jednoznačně to samé. To, co si vyjmenoval, prostě to jsou vlastně kroky, které si myslím, že by Západ a Evropa sám nikdy neudělal, protože by se bál eskalace právě problémů s Ruskem a nechtěl by ho dráždit. A tady tyhle ty Putinovy akce nás, budu-li mluvit o nás, jako o euroamerické zóně světa, k tomu jednoznačně dovedlo. Jo, tak já jako pár let zpátky, a když jsem v nějakém rozhovoru řekl, že je Rusko hrozba, tak jsem šel jako bereček, jo. A dneska je to prostě jako normální, dneska je to prostě pojmenovaný jednoznačně hlasitě a myslím si, že spousta jako těch států, který jako si vůbec nedokázali připustit, že tohle se může stát, brali někdy ty hlasy z východní Evropy, z toho Pobaltí, z toho Polska, tak jako prostě buď jako nějaký panikaření, nebo jako prostě nějakou rusofobii,
tak jako pochopili, že to tak prostě je, že jako tady prostě někdo napadl suverénní stát, zaútočil, začal bombardovat města, civilisty, něco jako úplně nemyslitelného, nepředstavitelného, a to si myslím, že jako otevřelo oči i těm největším skeptikům. Jako. Ty jsi napsal knihu Informační válka, vyšla v roce 2017? Tak nějak, no ale většinu té práce v tom jsem zhromažďoval někdy kolem roku 2015-16. No ale jo, vyšlo to myslím 17. Tuhle knihu bych vám velice doporučil, Karel Řehka, Informační válka. Myslím si, že to je perfektně napsaný vstup do problematiky informačního rozměru válečných konfliktů nebo jakýchkoliv konfliktů. A přijde mi výborné, že už v té knize si Rusko zcela otevřeně pojmenovával jako hrozbu, aspoň pokud se dobře pamatuju, když jsem ji četl. A když se potom byl šéfem NÚKIBu, Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost, tak jsem si říkal, to úplně krásně na sebe navazuje. Když se pak stal šéfem generálního štábu, tak jsem si říkal, na to je dokonalý, protože si myslím, že dnešní velení dnešní armády by v tomhle oboru mělo mít znalosti. A je to tak, že hromada vojáků ve vyšších velicích funkcích po světě tyto znalosti právě zatím ještě nemá a podceňují ten informační rozměr, nebo to se mi jenom zdá zvenku? Dneska s tomu věnuju jako docela fakt pozornost hodně. I v té alianci je to hodně skloňovaný. A ono vlastně oficiálně kybernetická doména byla vyhlášena jako další operační doména, stejně jako vesmír. Takže tak, jak dřív byly ty tradiční, typicky, že bylo vzduch, voda, země, tak teď tam přibyl v podstatě vesmír a kyberprostor, jsou oficiálně jako operační domény. A myslím si, že i tomu informačnímu prostředí se jako věnuje pozornost a ono tomu napovídá i spousta věcí, které takhle jako nejsou na povrch vidět, ale změnila se třeba úplně doktrina strategické komunikace, reorganizovaly se některé ty prvky a na velitelstvích třeba aliančních tady v té oblasti, některé věci, které dřív byl takový jako ostych dělat, že se třeba některé funkcionality museli jako oddělovat, tak teďka prostě věci, které to asi nemá cenu jako vysvětlit, jsou technikálie, jo, ale prostě je vidět, že se i na tohle reaguje a je to považovaný za velký problém. Já jsem několikrát četl nějaký jako zuřivý komentáře, kde tě označovali za válečného štváče, za muže, který říká, že hrozí válka s Ruskem a že se na ní máme připravovat, takže chceš válku. Prosím tě, pooprav mě, já možná špatně vnímám jako úkol vojáka. Já jsem si myslel, že úkolem vojáka je být připraven na to, když přijde boj. Změnilo se na tom něco? No, tak nezměnilo. My si jako neplatíme, my se neplatíme armádu pro to, aby odklizla bahnu po povodních, že? Že jo? To je docela drahý, jo. Takže armádu máme na to prostě, aby zabezpečovala jako ten vojenský nástroj obrany, že jo? Je to tak pořád, takže když voják mluví o tom, že je potřeba být připraven na možný konflikt, mně to přijde, že to není ani víc, ani míň, než že se hlásí ke své práci. Jo, ono se ty věci bohužel jako některý politizujou, což si myslím, že je nešťastný. A navíc, ale to nezačalo teďka, jo. My jsme nedávno, tuším, STEM dělal nějaký výzkum a týká se to jako polarizace společnosti a politizace vlastně toho tématu armády a obrany a on ten trend začal už ještě jako před mým nástupem v podstatě na funkci nějakou dobu z nějakého důvodu, ale jako tohle je nešťastný, jo. No, ono taky dost často se to prostě překrucuje. Oni, bohužel ty média fungují na bázi těch titulků, že jo, toho clickbaitu. A spousta věcí, jako já si o sobě čtu, nebo jsem poslouchal diskuze v televizi, kde se diskutovalo o tom, co řekl náčelník generálního štábu a přitom jsem to třeba nikdy neřekl, jo. Takže oni se jako častokrát vytrhou ty věci z kontextu. Tady tohle z toho jako začalo šokovat lidi hodně v době, kdy to bylo tuším nějaký velitelský zhromáždění v ty veřejné části, kde byly média a já jsem v podstatě armádě řekl, nebo já jsem tam jako jmenoval a pak to hodně jako vytahovali, že se musíme chystat na ozbrojený konflikt velkého rozsahu, vysoké intenzity s technologicky vyspělým protivníkem, který vlastní jaderné zbraně. Neboli jako na válku s Ruskem v podstatě. A to ale, já jsem vlastně citoval zadání, který máme v obranné strategii jako armáda, kterou jako schvaluje vláda. Jo? Takže já jsem vlastně citoval obranou strategii a z toho jako vyšlo, že jsem válečný štváč, ale a tohle to prostě je pravda. A to zadání se jako změnilo a je to právě jako výsledek té změny bezpečnostní situace i tu Ukrajiny. Ale co je potřeba říct je, samozřejmě, ono je to jako, já si vnímám to, že to je citlivý a vnímám to, že zase jako úplně jako hypovat a strašit lidi taky jako asi nedává úplně smysl.
Na druhou stranu ta společnost se jako trochu jako musí jako otužovat a musí se o tom mluvit. Jo. Otázka je, jestli to má říkat jenom voják, nebo to má říkat i jako jiní lidři v té společnosti, třeba političtí, já si myslím, že jo. Ale myslím si, že prostě jako otázka, jako jestli hrozí válka nebo nehrozí, no tak ježišmarja, dítě, tady kousek od nás, že jo. Tak jasně, že hrozí válka, jako to neznamená, že se stane, jo. Ale prostě vyloučit se to nedá, že jo. A co je potřeba si hlavně říct, že ty obranné přípravy všechny a to, co všechno děláme a to, co teďka se snažíme, opravdu je vlastně v loni na summitu, to bylo označené na summitu Aliance jako nová éra kolektivní obrany a to se opravdu děje, tak ten primární účel není obrana a vyhrát válku. Ten primární účel je vyhnout se té válce, jako odstrašení. Ale jediný, jak se dá té válce vyhnout, je, že ten protivník prostě vidí, že to nemá cenu prostě to násilí jako vůbec zkoušet, protože to nemá šanci na úspěch, že jo. A on to musí reálně vědět, to nestačí říkat, to se jako musí stát prostě, protože on jako reálně vidí, to Rusko vidí reálně, čeho jsme schopni, nejsme schopni, jestli máme vůli se bránit, jestli jsme jednotní, nejsme jednotní, a oni to jako vidí, že jo. A když jako, když se chci vyhnout nějakému potenciálnímu konfliktu v budoucnu, tak ta jediná možná efektivní a smysluplná cesta je, že prostě jasně odstraším a jasně ukážu, že to nemá cenu. A to odstrašení má v podstatě vždycky, když chcete odstrašovat, tak ono jsou jako dva takový hlavní typy odstrašení. Jedno je jako deterrence by denial, to je odstrašení odepřením, anebo deterrence by punishment, odstrašení potrestáním, jakože ty něco uděláš, my tě nějak potrestáme za to, a deterrence by denial je zase jako, že ty to ani neuděláš, protože to nemůžeš udělat, protože vidíš, že tam je zeď před tebou, že to prostě nejde, nemá to cenu, nejsi schopný to udělat. No a jak ukázala ta Ukrajina, tak na to Rusko jako vždycky je to kombinace obojího, ale hlavně především důležitější je ta deterrence by denial, to znamená, že to odepřeš, že vlastně oni vidí, že to nejde, protože prostě máš nachystanou tu obranu, jsi připravený, máš vůli se bránit, proto to nemá cenu zkoušet, tě by to bylo moc drahý a nemají šanci na úspěch v podstatě. A potom to je vlastně, a tu obranu primárně budujete, primárně to odstrašení. Oni taky, ten alianční koncept, z kterého vycházejí ty všechny plány regionální, se jmenuje DDA, Deterrence and Defense of the Alliance Area, jo. To znamená odstrašení a obrana toho prostoru. A všechny tyhle ty věci prioritně se dělají ne proto, aby jsme vyhráli válku, ale aby k ní nedošlo, k té válce. O to jde. A samozřejmě to, jako jestli voják může pojmenovat hrozby, no tak to je asi jako, když prostě bych nadával hasičovi, že upozorňuje na to, že jsou suchá a hrozí požár, jo. Nebo já nevím, jo, policajt nesmí mluvit o kriminalitě. To je prostě nesmysl, že jo. Já teď tady mám pár jako témat, který bych se chtěl dotknout. Já teď možná některé budu trochu plašit. Jestli tady je někdo, kdo nechce být plašen, odejděte teď. Jo? Abyste neříkali, že jsem vás nevaroval. Putin na konferenci o mezinárodní bezpečnosti v Mnichově v roce 2007 zcela jasně a otevřeně hovořil o tom, že Ukrajinu neuznává jako samostatnou zemi a že by měla být prostě přirozenou součástí Ruska. Naprosto jasně tam formuloval, že nesouhlasí s hranicemi NATO po roce 1999 a že usiluje o to, aby se ty hranice vrátily zpět. Pro ty, kdo si to nepamatujete, 1999 je rok, kdy Česká republika mimo jiné vstoupila právě do NATO, takže Putin tam jasně řekl, že ho zajímá Česká republika a nechce vůbec poslouchat, že jsme v NATO. Tehdy se to bralo, pamatuju si i komentáře, říkalo se tam, to, tím se nezabývejte, to jsou silácké projevy dovnitř do Ruska, aby posílil svoji pozici u veřejnosti. No a on pak ty kroky začal postupně dělat. On tu Ukrajinu regulérně napadl, stále velmi zřetelně hovoří o tom, že prostě se mu nelíbí hranice NATO po roce 99 a že by chtěl tu situaci vrátit tak, jak byla předtím. To je asi důvod k obavám, tím pádem pro nás mně přijde. Takhle, já si jako fakt nemyslím, že máme žít ve strachu. Nemáme. Ale máme prostě jako reálně prostě pojmenovávat ty věci, jak jsou. Máme reálně se nebát prostě mluvit o hrozbách, potom se hrozí. Protože jako každý řešení problému začíná tím, že ho pojmenujeme, že? Když ho prostě nepojmenujeme, se o tom ani nebavíme, jak to, když pak tady vyslovíte slovo mobilizace a lidi jako skáčou z oken pomale z paniky, nebo někdo je překvapený tím, že máme v zákoně branou povinnost. To jsou prostě normální věci a je potřeba se o nich normálně bavit, nebýt z toho vyplašení, být prostě v klidu, protože to jsou prostě normální věci. To není jako nic, s čím by se měli panikařit. A jako k tomu Putinovi, jasně, tohle byla taková ta přelomová řeč na té mnichovské konferenci a minimálně od té doby
on hodně jako otočil, protože on ten putinismus v tom Rusku měl taky různý fáze a od téhle doby on jako začal přitvrzovat a pravda je, že on jako dost často prostě říká, co bude dělat a stejně tak jako prostě Hitler napsal Mein Kampf, že jo, a dost věcí tam popsal, akorát to nikdo nečetl, si říkali, to je jaký magor, prostě bez, jako nesmysl, tak myslím si, že je jako potřeba poslouchat, co ten Putin říká. Samozřejmě on má jako, on jako je lhář, že jo, jasně, to je prostě normální, ale některé ty věci, které říká, tak je potřeba prostě to fakt poslouchat a prostě zamýšlet se nad tím, no. Děkuju za to, že jsi mě opravil, to je pravda. Já nechci nikoho vyplašit, prosím, spíš si chci shrnout některé jevy a mít je pohromadě. 2019 Putin označil Českou republiku za nepřítele Ruska. Tak je, oni nás mají za nepřátelskou zemi. A řekli to oni, oni to vyhlásili, oni nám to oznámili. Není to, že my bychom proti ním nějak prostě. Jo, tak oni udělali ten seznam nepřátelských, ano. nějak se to jmenuje, jak blábol, zemí, že jo, kde nás jako dali, tuším hned za Američany nebo něco takového, ale jako oni v těch doktrinách a tak v podstatě a v těch reálných krocích tu Severoatlantickou alianci, jejich jsme součástí, už mají jako nepřítele dávno, že? Vrbětice, výbuch muničního skladu, jehož součástí byly bohužel i úmrtí českých občanů, prokazatelně způsobili ruští agenti, ruští vojáci dokonce. To znamená, členové ruské armády operovali na našem území a způsobili kromě materiálních škod smrt českých občanů. No a operují tady i v kyberprostoru třeba běžně, že jo? Takže jo. Útoky i na české nemocnice, které mají svůj směr, odkud přichází jako Rusko, to je věc, která není zas tak výjimečná, to jsme zase v médiích zaznamenali nějakým způsobem všichni. To já nepotvrzuji ani nevyvraci. Jo, dobře, to má dobře. To, ale jako prokazatelně tady prostě škodějí. Nedávno událost Kolumbijce, s jeho Američanem, který měl podpálit v Praze v depu autobusy, ta návaznost na Rusko je tam prokázaná, nebo má se za to, že ta stopa míří do Ruska? Psali to v médiích. A dobře, dobře. Náčelník generálního štábu nemá tyto informace, že by je potvrdil nebo vyvrátil. Já to nebudu komentovat. To je pro mě zajímavá informace, děkuji. Medveděv a jeho retorika směrem několikrát jmenoval i Českou republiku a ten si opravdu servítky nebere, co vždycky říkám, kolik panáku musí vypít nebo kdo mu dává zadání, aby opravdu říkal tak jako neurvalý věci. To se ve veřejném prostoru objevuje zcela běžně. Když si toto všechno dám dohromady a představím si, že by toto všechno vůči nám udělalo třeba Rumunsko nebo Maďarsko, tak jako si myslím, že nikdo z nás nebude debatovat o tom, že s tou zemí máme obrovský problém. Dovedu si i představit, že by řada lidí říkala, no to je na vyhlášení války. Jako jestliže jejich vojáci u nás operují, odpálí u nás muničák. Kdybychom my odpálili muničák, já vím, v zahraničí, ať tady neříkám, jsou si nějaké jiné zemi, tak je to obrovský mezinárodní problém, který může vyvolat i válku. Na to se může odpovědět, na takovýhle útok i jako otevření války. Jo, tak vždycky se hledá v té, jasně, jakoby to, že prostě někdo dělá nepřátelské aktivity, dokonce i v tom kyberprostoru, a to může být důvodem třeba i k aktivaci článku 5 o kolektivní obraně, ale vždycky se používají nástroje, které jsou jako adekvátní ty situace a které jsou prostě nezbytné k řešení toho problému, takže asi jako to, že někdo udělá někde nějakou sabotáž, tak asi kvůli tomu nevybombardují mladé město, že jo, třeba. Já a hlavně vůbec nemířím k tomu pro Boha, že bych chtěl, aby tu válku někdo vyhlašoval, vůbec ne. Jenom si chci dát dohromady jako závažnost těchto kroků, o kterých už jsme si zvykli, že docela jako často čteme a tím si chystám jako půdu na otázku, jestli my totiž náhodou už v té válce s Ruskem na několika různých rovinách už nejsme, i když nechceme. Ale oni prostě vůči nám ty operace vedou a že tím pádem ta naše debata vůbec nestojí na tom, abychom si teďka tady spolu tak jako všichni povídali, jestli chceme řešit nějaký problémy nebo nechceme, ale stojí jednoznačně jenom na tom, jaké kroky podnikneme, aby se agresivita z jejich strany vůči nám nestupňovala. Přeháním to teď nebo takhle nějak bychom k tomu problému měli přistoupit? Myšlenkově jenom. Jo. Ne, tak takhle. Jestli jsme nebo nejsme ve válce, já vím, to jsou do značné míry řečnické obraty, že jo? Ano, nemyslím to jako právnický pojem. Jasně, protože že jo, ta definice války má různý prostě charakteristiky, že právní, a asi by se tím slovem mělo šetřit, jo? Ale jako jasně říká se, já nevím, informační válka, taková válka, maková válka, jako čistě technicky to, jak my vojáci rozumíme válce, tak v takový jako stavu s nima nejsme.
Nicméně to Rusko je pravda, že oni vlastně doktrinálně, oni přemýšlí jinak. Oni přemýšlí tak, že vlastně, a i to jako pojmenovali několikrát, i ten Gerasimov jejich to pojmenoval, že vlastně oni berou jako ten konflikt berou jako vlastně kontinuální běžný stav věcí. Že jsou vlastně v tom konfliktu s námi jakoby trochu furt, akorát se prostě stupňuje, eskaluje, deeskaluje, používají se různý nástroje, ale vidí to jako spíš takový permanentní stav věcí, ne jako prostě ohraničená věc, jako že jsme v míru a teď tady máme ohraničené přátelství. Jo. Takže takhle to není. A samozřejmě jasně, oni jsou aktivní na poli, ať už prostě diplomatickým, informačním, v kyberprostoru a chovají se vůči nám jednoznačně jako nepřátelsky. Takhle to prostě je. Ale ono to taky není tak, že se s tím nic nedělá, jo? Protože minimálně ono už jako po tom Krymu se začaly dělat různé věci a teďka u té jako invaze z roku 22 se opravdu jako změnilo strašně moc. A minimálně kromě jako různých sankcí, že jo, posílení prostě jako našich vlastních aktivit, tak v té alianci jednoznačně prostě se jako jim, kromě toho jsme se rozšířili, že jo, další dva členské státy a tak dále, tak se opravdu schválili se prostě taková úroveň vlastně plánování obranýho těch operačních jako předběžných plánů, jaká je dneska, nebyla od studené války vlastně v té alianci. Posilují se schopnosti, posiluje se východní křídlo. Nejdřív to byly jenom takový ty jako ty tripwires, jako takzvaný ta předsunutá přítomnost v tom Pobaltí a v Polsku, teďka je to vlastně na celém východním křídle. Stupňují se vlastně z praporních uskupení na brigádní. Dělá se jako řada obranných příprav a zároveň se to ukazuje tomu Rusku, že se to dělá, takže oni to vnímají. Teďka bylo vlastně poslední cvičení, že jo, co proběhlo ten Steadfast Defender, tak se účastnilo bato série různých cvičení, kterých se účastnilo asi 90 000 vojáků. Poslední takovýhle cvičení Aliance provedla v roce 88. Reforger cvičení vlastně jako za studené války. Takže, a to Rusko to vidí samozřejmě a sleduje to. Jo? Takže ono to není jako, že se nic nedělá. Dělá se, samozřejmě doháníme spoustu jako restu a samozřejmě my jsme toho součástí jako Česká republika, že jo? My se podílíme na tom plánování, my jsme plnou součástí toho. Všechny, celá naše armáda v podstatě v těch plánech nějak figuruje, jako jo. Takže každý ten celý to, celá ta aliance, i my jako její součást, třeba když vezmu jenom tu svoji rovinu, tu vojenskou, tak se v tom dělá spousta věcí, ale dělá se spousta věcí i jako v kybernetické bezpečnosti a v jiných oblastech. Takže není to tak, jako že my nereagujeme. Konec konců po těch Vrběticích se nám vyčistil tady problém jako s diplomatickou paritou, že jo. Tady byl vždycky strach jim vyhodit nějakého špiona, protože my jsme jim tady vyhodili 5 a u nich tady měli furt, já nevím, 100 kolik, a oni by nám vyhodili recipročně 5 a můžeme zavřít ambasádu, že jo. A dlouhou dobu se diskutovalo, jako co s tím, a jestli to teda úplně jako ty vztahy úplně prostě to úplně nedat na nulu a nezačít postupně, no a ty Vrbětice to vyřešili, že jo. Jsme všechny vykopli v zásadě, že jo, nemají tady nic, jako nás taky jako vykopli, přerušili si diplomatické vztahy a teďka můžeme začít jako jeden, že jo. No, takže jako i na politické diplomacie, jo, takže to není tak, jako že na to ten Západ nereaguje. Západ na to reaguje, Česká republika taky reaguje. Aliance má ten nový koncept, má novou soustavu plánu, jak jsem řekl, který tady nebyly od studené války. Jo. A reaguje se jako výstavba schopnosti úplně jinak dramaticky. Před 4 lety, nebo já nevím, před pár lety 2% HDP na obranu dávalo, já nevím, 4 země v Alianci, 3 tak nějak. Dneska je to 23 zemí, jo, od tohohle roku. A jako dramatický prostě jako nárůst v obranných výdajích. A dělá se jako spousta těchhle z těch vlastně jako opatření jednoznačně běží. Jo. A to všechno v podstatě spustila ta invaze teďka na Ukrajinu. Jako to byl ten tipping point, jo. Energetická bezpečnost. My se de facto odřízli od ruského plynu, že jo. Do značné míry jako i částečně od ropy, že jo. A dělají se v tom jako další kroky, jo. Jako věci, které před pár roky byly jako nemyslitelné, protože nikdo neměl tu vůli to udělat a ty náklady toho dávat, tak se prostě dějou. Já neříkám, samozřejmě můžeme polemizovat, jestli mi to přijde dostatečný a dost rychlý a tak, ale jako reálně prostě se je tady jako revoluční doba v té obraně a ta reakce jako je masivní a v zásadě dobrá. Děkuju, to mě tak jako trochu uklidnilo, nebo to jako rozbouřený emoce, který jsem měl, když jsem si ty události sepsal pod sebe a ono to teď ve mně způsobilo, když jsem si to jako přečetl, na jednu stranu takový jako naštvaný chlap, jo, jako krucinál, fakt, to s tím přece musíme něco udělat. A na druhou stranu takový divný kolem břicha, že jsem říkal, ty jo, to fakt už není sranda.
poraď nám, civilům, jak k tomu jako máme přistupovat, těmhle věcem, protože já mu nechci jít na ruku jakýmukoliv státu, který vůči nám vede nepřátelské akce, tím, že bych se tady najednou začal bát a že bych říkal, tak pojďme všechno stáhnout, pojďme všeho nechat, ale zase, jak nerozumím armádním věcem, tak vlastně nejsem schopen kvalifikovaně říct, zaútočme, nebo víc zbrojíme, nebo něco přeorganizujeme. Jak se máme chovat my civilové, aby to ta země nějak fungovala? Prostě, jo. My to v podstatě máme napsané v té obranné strategii dneska, což jenom má jako veřejný dokument na internetu, který schvaluje vláda. A zároveň ta obranná strategie nám dává nějaké zadání, je to ale i nástroj komunikace jak ke svým občanům, již chápu, že to není úplně jako sen každého si čistou víkendu obranou strategii, ale jako není úplně, ten dokument není blbý, je docela čtivý, ta bezpečnosti není možná špatný, kdo se to zajímá do toho kouknout. Není to jako žádných 50 stran, dá se to přečíst. Ale zároveň to je i akt komunikace i těm potenciálním protivníkům, i k tomu Rusku, že jo, který se taky přečte. A vlastně tam je jako spousta věcí napsaných. Co je asi potřeba si říct, že vlastně to zadání, který tady teďka je, to znamená, že prostě ta válka klasická, velká, ten velký konflikt s tím jako státním aktérem, symetrickým, jako ne nějaký protiterorismus a tak, ale prostě ta klasická válka, je prostě možná, nedá se vyloučit. To se tam připouštíme. Zároveň tam říkáme jasně, že prostě největší přímá hrozba je pro nás prostě Rusko. Tečka. Tady u nás jako doma. To je tam taky jasně popsaný. A zároveň se tam popisují ty věci, že se máme chystat opravdu i na takovýhle konflikt, což vlastně tady dřív nebylo. A pro armádu to je úplně jiný svět, to je úplně jiná sada problémů, než jsme měli dřív, když jsme řešili tady protiterorismus a podobně. A není to jenom prostě o tom, co je vidět, že kupujeme nový tanky nebo něco, ale to je i o stavu zásob třeba, jo. To je i o zálohy, jestli máme. Jaký máme systém záloh. Jestli my jsme schopni rychle jako mobilizovat ať už věcný nebo lidský zdroje v případě nějaký velký krize třeba. Jestli máme jako odpovídající legislativu k tomu. Jestli jsme schopni reagovat dostatečně rychle. Všechny tyhle věci tam patří, ale hlavně, co jako důležitý je, že u té jako klasického velkého prostě konfliktu, té války, obrana není o armádě. Obrana je věc celé společnosti. Což tam je taky napsané mimochodem v tom dokumentu. Jo. To je prostě, a to se ukazuje na té Ukrajině. Armáda samozřejmě v nějaké fázi je to ten hlavní nástroj, když se bojuje na tom bojišti. Ale to jako zdaleka není jenom o armádě. Vlastně celý stát, každý rezort má nějakou roli. Nemocnice, doprava, infrastruktura, kybernetický prostor, telekomunikace, vnitřní bezpečnost, v neposlední řadě průmysl, dodávek, průmysl, státní hmotné rezervy. Tohle všechno musí fungovat, ale včetně té společnosti i těch jako nestátních hráčů. Jo. Takže když je prostě opravdu jako velká krize, a nemusí to být jenom válka, jo, jakákoliv, jako fakt velká krize, a velká válka mezi státama je prostě obrovská krize, jo. Tak jako to není záležitost nějaký armády, že my si zaplatíme vojáky, oni to tak vyřeší. Ne, to se týká úplně všech. Jako. A to si myslím, že stačí tyhle věci si uvědomovat, připouštět si to, normálně se o tom bavit, vzdělávat v tom ty lidi asi a prostě nepanikařit. A myslím si, že tohle je jako prostě dobrá cesta. Jo. Ale já zase bych chtěl říct jako k tomu Rusko, samozřejmě, to Rusko je děsivý z jednoho pohledu, že prostě pořád vlastně je strategický jaderní zbraně. Že jo, za studené války tady platila doktrina vzájemně mutual assured destruction, že jo. Jistota vzájemného zničení. Tak, přesně, garance vzájemného zničení, čím se udržoval vlastně ten balans a ten mír, že jo. A v zásadě oni pořád ty jaderné strategické zbraně mají a to je jako ta panika z toho, ta hruza, že by vlastně svět se mohl vyhubit, protože rozjet jako velkou jadernou válku je v podstatě jako konec lidstva, že jo. To jako nikdo nechce udělat. Takže pořád tam jako je ta úplně nejmožnější scénář někde vzadu v té hlavě a to samozřejmě z toho celého dělá jako děsivou věc. Jo. Ale zase jako bylo to tady desetiletí za studené války, byly hodně vyhrocené situace, nejenom kubánská raketová krize i jiný a jako nikdy k tomu nedošlo, tak jako věřme k tomu, že prostě lidstvo chce žít, jo, takže se jako nebudeme vyhubovat. Jo. Ale tohle je vlastně jakoby, tohle je jako na tom děsivý. Ale kromě toho, když si vezmete jako Rusko, jo, oni do značné míry vlastně jako žádný velký strategové nejsou, protože to, co zatím předvedli, tak na tom jenom ztratili. Jsou to vlastně oportunisti.
teďka všichni měli jako z toho Ruska strašný jako strach, oni z toho dělali velkou bublinu, ale já bych chtěl zase, ať se na to podíváme z druhé strany. Jo. Severoatlantická aliance, jejich jsme součástí, součet hrubých domácích produktů HDP, jako ekonomický výtlak členských zemí aliance, je 20násobek ruskýho. Součet obranných rozpočtů je, myslím, 4,5 nebo tak nějak plus minus, to nepamatuju z hlavy, násobek ruského a čínského dohromady. Dneska jsem viděl zrovna ze Sipry nějakou z té ročenky výdaje za vojenské jako vybavení téměř 40%, 40% tak nějak USA, Rusko asi 3,8. Jo. My máme aliance v letadlech, v bojových prostředcích, v lodích, v ponorkách, v každém tady tom druhu má vůči Rusku někde, já nevím, 3:1 až 4:1 většinou. Takhle nějak ten poměr je. Máme nějakých 3,5 milionů téměř mužů a žen ve zbrani. Neberu jako velký zálohy, beru klasicky jako prostě ozbrojené síly. Rusko prostě nedá dohromady ani 1,5 milionu, že? Takže my vlastně jako ve všem máme převahu. Technologicky máme převahu, jsme chytřejší a máme prostě to. A máme, ne, máme jako technologicky jsme vyzrálejší, že jako myslím my jako Západ teďka, jo. Ne, počkej, to tam nech, jsme chytřejší, jasně. Mně se to líbí. Takže jakoby my vlastně na to jako máme, jo. Jediný, co jako potřebujeme, je nenechat se rozklížit, nepanikařit, a mít nějakou sebedůvěru, mít vůli a hlavně to, co jako jsou jediný dvě věci, které skutečně potřebujeme, je vůle a leadership. To jsou dvě věci, protože všechno ostatní máme. Jo, my se tady jako dohadujeme nekonečně, jestli můžeme mít 2% HDP na obranu a nemůžeme. Když jsme měli 5%, tak tady nikdo neschudne. Jako. Nic se máme dobře. A máme se dobře proto, že máme tady prostě stabilitu, mír a bezpečnost jako poslední 3 dekády, nebo 2,5. Protože jsme členem jako nejsilnější aliance. Jako díky tomu tady se máme dobře. To je to, proč se západní a různý bohatý země nebojí tady investovat prostě. Protože víme, že jsme jako stabilní země, bezpečná země, že tady nehrozí, že se prostě něco stane. Díky tomu je ta prosperita. To je díky tomu, ta bezpečnost není jako, to členství v NATO nám dalo hlavně jako prosperitu tady ty zemi, jo. Nejenom jako, že nám to dalo nějakou vojenskou sílu, ale díky tomu tady žijeme ty životy jako v té prosperitě, který tady žijeme, jo. My jsme jako v historicky bezprecedentní situaci. My jsme nikdy nebyli v obklopení jenom spojenci a přáteli, jo. Nebyli jsme nikdy součástí takhle nejsilnějšího paktu, který letos slaví 75 let, jo. Úspěšně. Takže já tím jenom chci říct, že zase, ať se člověk na to nedívá jenom jako, co by se mohlo stát, ale jako vlastně on je důvod optimismu, že jo. Akorát prostě je potřeba to nebrat jako automatický a je potřeba to nebrat, že to je zadarmo a že to musí trvat věčně. Nemusí to trvat věčně a není to zadarmo. Teď jsem byl zrovna ve Washingtonu se podíval, vždycky, když tam jdu zaběhat, to mám oblíbený místa, tak jeden z těch míst, jo, National Mall, jak je památník obětem korejské války a tam je prostě nápis na zdi Freedom is not free. Jako prostě svoboda není zadarmo. A to je potřeba si jenom jako říkat, jo. A my do ní nedáváme za stolik, jako. A i s tím, kolikrát máme problém, jo. To je dobrá řeč. Já teď osciluju mezi tím, abych si řekl, a jo, tak ono to je v pohodě. Tak já se na to zase vybodnu a já už to nebudu číst, ty články. No to právě ne. No přesně. To právě ne. To jsem před chvilkou byl v té opačné poloze. Špany a Josef, co mám dělat, co s tím? Tak teď mám ty dva extrémní pocity a teď bych to teda měl nějak spojit, abych byl nějak jako vědomě fungující občan. Proč totiž? Ne proto, jako abys odjížděl teďka z Ústravy a říkal si, to tam máme partičku, já nevím, 400 lidí, kteří v tom mají jasno, ale aby... Jestli se nepletu, tak to, když ten koloběh, můj kamarád na to má výraz koloprc, pardon, co na koho stane, je takový, že ty jsi říkal, že potřebujeme leadership a vůli. To nějakým způsobem by měli představovat lidi, kteří politicky řídí tu kterou zemi, například i Českou republiku.
Ti politici v současné době, která je uhranutá výzkumy veřejného mínění a tím, co se diskutuje ve veřejném prostoru, chtějí naplňovat to, co si říkají běžní občané ve větší míře a takhle se najednou to kolečko celý uzavírá, protože podle toho se ti politici, kteří to dělají, co my chceme, dostanou do vlády. Když jsou v té vládě, tak podle toho pak prostě nějakým způsobem umožní, aby se rozvíjela ta obranyschopnost té země a spolupráce s těmi přátelnými zeměmi, anebo to naopak zatípnou a zavírají a mají retoriku úplně opačnou. Takže ty naše stanoviska, nás, běžných civilů, jsou docela hodně důležitá, protože to se pak začne otiskovat do toho, co nám ti politici začnou nabízet. Takže informovat se o tom, neutíkat před tím, nenalhávat si, že ta situace není ani lepší, ani horší, ale snažit se najít reálný pohled na to, co to je a s tímhletím sebevědomě, důstojně prostě se naučit žít. Protože jednoduchý to není. Ten Mejdan skončil, kdy jsme měli pocit, že válka už nikde žádná pořádně nebude. Ale my jakoby, my opravdu zakládáme naši obranu na tom, že jsme součástí nějaké kolektivní obrany v té alianci, což ale z nás nesnímá jako tu povinnost budovat primárně svoji vlastní obranu na začátku, že jo? A být odolní, jo? A což je prostě pravda, protože bez toho to nemůže fungovat, jo? Ale v zásadě je takový to těžiště, jak se říká u vojáků, center of gravity, to znamená, to je ten bod, z kterého čerpáte všechnu tu sílu a to, co je to nejdůležitější, tak u té aliance je jednota a u nás doma, podle mě, v těch demokratických zemích je to prostě podpora vlastní populace, podpora té společnosti. A já si myslím, že tady to bylo dobře řečené, my teď třeba, a já nechci fakt chodit do toho, jako popisovat nějakou vládu nebo tak, protože jsem apolitický v tomhle. Ale prostě pravda je, že teďka jako ta vláda udělala řadu odvážných kroků třeba v té oblasti bezpečnosti. Jo? Schválila ten zákon o financování obrany, udělala některé kroky v té energetické bezpečnosti a tak. Jo? A to samozřejmě je třeba tato vláda. Jo? Pak může být jiná vláda po volbách, to je jedno. Ale myslím si, že, a ty jsi to pojmenoval dobře, zásadní v podstatě, aby to bylo udržitelné, aby to nepadalo s každou vládou, tak jako to zásadní podle mě je, aby většina společnosti, oni nikdy to nebudou všichni, ale jako podstatná část společnosti, aby chápala, co se děje, chápala ty hrozby a chápala to, že ta obrana a bezpečnost je důležitá a chtěli prostě po těch svých politicích, jako ptali se jich, co s tím děláte teda. Jako. Jo, protože když tohle se docílí, když jako podstatná část společnosti bude si reálně uvědomovat, jako co hrozí a proč ty věci jsou důležitý, tak to budou dělat i ti politici, že jo? Protože v konečném důsledku oni musí dělat to, co jako po nich jsou ty voliči, že jo? Oni jsou zástupci z toho lidu, že jo? Takže tohle si myslím, že třeba tohle je podle mě to úplně z dlouhodobého strategického hlediska to úplně jako nejdůležitější, co tady máme mít, jako. A samozřejmě potřeba být odolní a myslím si taky to, co je, jako když primárně je vždycky, musíte mít nějaké schopnosti a kapacity, když se chcete bránit. A to je jedno, jestli se bráníte někde v kyberprostoru nebo vojensky nebo jakoliv. A zároveň musíte mít vůli. A to je to jako úplně nejdůležitější, že jo? Mít vůli se bránit. A podle mě k tomu je důležitý, aby ta společnost, aby jsme věděli, co jsou ty naše sdílené hodnoty, na kterých se zhodneme, aby jsme věděli, že jsou nám prostě drahý a věděli to, co jako je tady, máme rádi na té zemi, co je tady cený vlastně. A víme, že prostě nám to je tak drahý, že si to prostě budeme vždycky bránit za každou cenu, za všech okolností prostě. A od toho pak se odvíjí jako ta vůle, že jo. A když je vůle, tak je cesta, že jo. Takže já si myslím, že opravdu to do značné míry je o tom prostě hodnoty a proto třeba, a víš, se tady bavíme se o dezinformacích a co s tím a tak, ale třeba úplně tragicky je, jak probíhá výuka moderních dějin na školách třeba, respektive neprobíhá, jo. A jo, to je ten jako úplný základ, jo. Kdyby jako častokrát ty bláboli, co se pouštějí v té propagandě, kdyby jako lidi znali trošku moderní dějiny v kontextu, nemyslím jaký letopočty, ale jako z toho byli vědomí, tak se tomu vysmějou, jako, jo, protože to jsou prostě nesmysly. Jo. Jako když budete znát prostě historii Ruska, když budete znát, co dělali na Ukrajině, když budete vidět o paktu Ribbentrop-Molotov, když budete prostě znát jako elementární věci z 20. století, tak prostě jako nemůžete Rusům věřit jako ani nos mezi očima, že jo? Když s váma mluví. Jo, tak já. Ale to tak fakt je. Takže, a já to teď, to nechci, aby to vypadalo jako nějaká rusofobie, to fakt ne, jo. To, spíš si myslím, promiň, tě skočím do řeči, já to vnímám tak, že to je prostě jenom informace o tom, že jejich veřejná, politická a jako
komunikace směrem k veřejnosti se velmi zřídka kdy zakládá na pravdě a na faktech. To tak prostě objektivně je. No tak jasně, tak vemte si, když probíhal Krym, jo, to je tu pár let zpátky, 2014. I Putin jako čuměl do té kamery a úplně bez pohnutí brvy, tak je to KGBák cvičený, že jo, prostě lhal o tom, že tam žádní vojáci nejsou. A pár měsíců na to je vyznamenával v Kremlu za to, že tam byli, že jo. Tak jako kdo jako mu věří, jako? Co člověkovi, který vám leže do obličeje, jako opakovaně, a opakovaně se to ukáže, že vám leže do obličeje, když se přece nebudeme přesvědčovat o tom, že lhář, ne? Je to jako, to jsou důkazy, je to v televizi, jako. Tak to je, ale já teď nechci, aby to vypadalo, že tady jako střílím do Rusu, nebo v zásadě Rusko je problém, bylo by dobře, kdyby nebyly problém, naším cílem by mělo být, ať je to prostě normálně jako normální země, že jo, s kterou budeme schopni nějak jako vycházet, jo. Ale já jsem tím chtěl vlastně říct, že do značné míry ty věci obrany nejsou jako jenom o armádě a o tom, jaký máme tanky, ale odvíjí se fakt o toho, jestli ty lidi jako mají rádi svou zemi, jestli mají vůli bránit, jestli chápou, že to není o tom, když se rušila vojna, tak se naslibovalo, že jste všichni měli představu, tak platíme si tady profesionální armádu, tak oni se o to vždycky postarají, ale to takhle jako funguje u nějakých expedičních operací, ale ta obrana, prostě každý občan musí mít, a jak já mám jako děti ve věku, jako na vysoké škole, a někdy, když vedete ty diskuze s těma mladejma, tak mně přijde, a teď to není jako, že ježiš, ti mladí, že? To říkali o nás taky rodiče, o nich taky říkali jejich rodiče, jo? Prostě je nějaký vývoj, ale častokrát mně přijde, že se zdůrazňují jako osobní svobody člověka, ale už se neříká, že teda, když mám všechny ty svobody, tak občas jako musím jako já něco jako tomu státu třeba jako služit účty. A že když třeba ten stát, díky kterému já mám zadarmo prostě vzdělání, zadarmo mám lékařskou péči, všechno, žiju tady v blahobytu, je mi tady dobře, tak když tomu státu poteče do bod, tak já taky musím mít a přiložit ruku k dílu. Jako jo. A to jsou jako věci, které třeba, a myslím si, že i tohle je důležité pro tu obranu, takhle elementární věci, že se o nich jako normálně prostě budou bavit a že ty lidi to budou brát jako přirozenou věc. Jo. A to si myslím, že v zásadě asi jako ještě důležitější než ty tanky. Jako. Jo. Když bude v hospodě posera, který má černý pásek v judu, stejně mu to bude prd platný. Tam ta vůle prostě musí být, udělat ten krok. Jsme se dotkli, nebo ty ses dotkl velikých témat, důležitých, a líbí se mně, jakým způsobem jsi to řekl. A já to teďka jenom tak jako, máme nějakých 9 minut, 8 minut dokonce, takže bychom si měli takový jako pinec, takový heslový, já ti budu říkat témata, o kterých se dá mluvit tak třeba 2 roky na semestr, na 2 semestry na vysoké škole, na 4 semestry, a ty mi dvouma větama odpovíš, jestli mi to tak jako šlo. Četl jsem někde, Řehka chce zpátky povinnou vojenskou službu. Řekl jsi to někde? Řekl jsem, že v zadání, který máme, na co se máme chystat, je problém, že nemáme systém, který nám generuje zálohy. Jen pro vaši představu, nám v podstatě nízký desítky tisíc lidí nám mizí jako z povinný zálohy každý rok. To jsou ještě takový ty dozvuky, ty povinný vojny. Už jsou většinou stejně použitelný, ale to je jedno. A to jako nevím blbě, ale prostě to už jsou fakt nějaké jako dozvuky. A my jakoby nemáme systém dostatečně, kromě bývalých vojáků z povolání, nebo příslušníků aktivních záloh, nebo absolventů dobrovolného vojenského cvičení, což je pár lidí, to jsou úplně jako směšný počty v tom, co potřebujeme. Nemáme systém, který nám generuje zálohy. Nemůžete se chystat na velkou krizi, pokud nemáte prostě systém záloh. Že je máte, že fungují, že existují, že o nich máte přehled a že máte nějaký plán a systém, když na to přijde do tujího, jak ty lidi prostě, a nejenom lidi, ale i třeba věcní zdroje, jak to dostat. Takže já jsem řekl, že tohle je problém a že nikdy v budoucnu se podle mě nevyhneme diskuzi o nějaký formě vojenské služby, která může být povinná nebo dobrovolná. A ještě jsem dodal, že se v žádném případě nejedná o návrat nějaký podoby komunistické vojny nebo něčeho takového, co tady bylo, že to je jako nesmysl. Jo? Takže tohle jsem řekl jako reálně, a to je prostě pravda, tak to je, tak jestli to někomu nelíbí, problém, ale je to tak prostě. OK. Téma asi tak akorát na závěr. Je krásný, o čem jsme se bavili, i mě to tak jako zmobilizovalo, ale potřeboval bych se nakonec zeptat, čím vlastně končí válka? Víš, proč se ptám? Když vidím tu šílenou hrůzu, co se děje v Gaze,
Já nejsem schopný říct, Izraelci jsou hodní a lidi v Gaze jsou zlí. Vidím na obě strany strašlivé věci. To přece nemůže skončit tím, že si pak nakonec řeknou, a tak co jsme si v obejmou se. Když se koukám na Rusko, na Ukrajinu, i kdyby nakrásně Rusko prohrálo, tak jak by si, nevím, hromada lidí mohla přát, a nebo přeji, ježmarja Josef, já nechci, aby vyhráli, já si to taky přeju, ale tak jako Putin padne, Rusko se rozpadne na 30 nástupnických států, který si podělí 6 tisíc jaderných hlavic a všichni ti najednou zjevivší se prezidenti řeknou, ne, žádná válka, my to všichni zničíme, protože nechceme, aby to tady bylo. Tato otevře každý ten konflikt, i když skončí, otevře obrovskou spoustu dalších rizik, dalších potíží. Jak končí válka, aby nevygenerovala hned druhou? To je no, tak jako ideálně mírem, že jo. Ale ona jako klasická vlastně válka, a jakože takový ta deklarace války, vyhlášení válečného stavu, přechod celý země, celého státu na válečnou ekonomiku a tady ty všechny jako věci, to se v podstatě odehrálo jako naposledně někdy za druhé světové války. Když si vezmete korejskou válku třeba v 50. letech, tak vlastně doteď neskončila, že jo. Tam jenom příměří. Ty země jsou furt ve válečním stavu. Takže můžou být jako, ty scénáře můžou být různý, ale tak jako ideálně by to mělo skončit tak, že, jo, že ty obě strany dosáhnou nebo skončí v nějakém stavu, s kterým jsou schopni se prostě smířit dlouhodobě, že jo, aby to negenerovalo jako další tenzi, no, nějakou, jako ideální stav. No. Jako jak já nevím, jak skončí válka na Ukrajině, asi se dá vymyslet tisíc scénářů, ale jako jedno je jistý, my prostě nesmíme připustit, aby to, co se tam jako stalo s Ruskem, aby jako se řeklo, no dobrý, tak už to jako vyšumělo a jdeme zpátky business as usual. To se prostě jako nesmí stát, jo. To je jako taková hrůza, jako co se tam děje a co se tam jako odehrálo, že to prostě jako nesmí nikdy projít, jako to se, jako my to nesmíme z toho udělat normu. Jo, zvlášť stát jako my, jo. Prostě si jako nemůžeme, my nechceme, jako aby tady prostě byly nějaký silnější, si může dělat, co chce, sféry vlivu a podobné věci. A mimochodem to, co ten Putin říkal, tak oni i poslali před tou invazí. Přišel i dopis do Aliance, kde byl snužka nějakých jako debilních požadavků a jeden z nich bylo přesně tady to, byl jako návrat zpátky do roku, tuším, 97 nebo tak nějak. Jinými slovy, jako vlastně jakoby popírání naší suverenity. Jako my si přece chceme volit sami budoucnost. Jo. Rozhodně nechceme, aby nám volili Rusové, jako jo. Ty se podívejte, jako, jak v tom Rusku žijou ty lidi. Jo. To nechcem. Jako. Dámy a pánové, náčelník generálního štábu armády České republiky, generálmajor Karel Řehka. Děkuji. Generál poručík. Generál Já chci jenom poděkovat vám, díky za to, že vás to zajímá, myslím, že to je důležitý, děkuju. To je pro dnešek vše, mějte se krásně, váš Petr Horký.